Mnohokrát jsem dotazován, proč chci stát se politikem. Já se politikem stát nechci, já jsem politický člověk. Už za totality jsem se angažoval v různých věcech a zákonitě jsem se stal člověkem politickým. Jestli si někdo myslí, že ten, kdo za to bere peníze, jako senátoři, poslanci, jsou profesionálové, tak si myslím, že to je velký omyl. Většinou jsou to amatéři, kteří prostě díky voličům a díky svým nějaké činnosti na lokální úrovni, nebo že se stali členy strany, tak se stanou politiky. Málo kdo z nich studoval politologii, málo kdo z nich zná sociální vědy a spoustu dalších oborů, které by k profesionalitě měly patřit. Takže s tou profesionalitou nebo profesionálních politiků je to trošku jaksi otevřená otázka. Jinak každý člověk, každý občan, který se začne zabývat a zajímat veřejnými věcmi, ať na úrovni lokální, nebo celostátní, nebo dokonce celosvětové, je politickým člověkem. To ještě neznamená, že je politikem. A zároveň to neznamená, že politik ví anebo umí lépe než politický člověk. Já sám jsem se tedy stal nakonec i zastupitelem na Praze 8 a tam jsem zjistil, že de facto tam existuje něco jako nová národní fronta odleva doprava. Počínaje ODS a konče komunisty, kde se nakonec vždycky nějak spolu chlapci dohodli nikoli v prospěch obce, ale nějakým způsobem ve prospěch svůj, takže nakonec tady třeba měly být káceny v Karlíně krásné stromy na Karlínském náměstí, 86 stromů. A jenom díky jednomu zastupiteli, kterým jsem byl já, a jedné dámě, paní doktorce Holovské, která mi pomáhala, jsme kácení stromů zabránili. Takhle já si představuju, že se člověk, který byl zvolen občany, beře o věci veřejné. To je jenom příklad. A proto jsem se taky rozhodl, poté, kdy mě nabídli představitelé KDU-ČSL, zda bych nekandidoval jako do Senátu za jejich stranu, tak co by nepartajní, jsem se rozhodl, že to přijmu. Pro mnoho lidí to vyvolává velké rozpaky, že já, člověk se svým stylem života, se svými názory, někdy pro veřejnost kontraverzními, jsem se rozhodl, že budu kandidovat pod praporem KDU-ČSL. To základní, a to je, co je podstatné, mě s nima spojuje, je třeba smysl pro rodinu. Možná to je zastaralý názor, ale já bez své rodiny bych nebyl tím, čím jsem. Ať svých rodičů, kteří se nakonec rozvedli, bohužel, tak mé vlastní rodiny, která již existuje více jak 30 let. Vychovali jsme řadu dětí a myslím, že si můžeme být na ně hrdí. A myslím si, že naše děti jsou právě tak na tom skvěle, že funguje rodina. Fungovat rodina může i tak, že třeba rodiče spolu nežijou. Znamená to, že můžou spolu koexistovat, hlavně kvůli svým dětem a kvůli svým dobrým vztahům a i kvůli lidským vztahům. Lidi spolu by měli vycházet, i když se nemusí spolu se všem shodovat. A jako senátor, pokud mě spoluobčané zvolí, budu se brát to, co jsem se bral do dneška. To znamená pomáhat těm potřebným. Stát se má starat o bezpečí a práva občanů, proto si občané taky svůj stát volí prostřednictvím svých institucí, platí do něj daně, aby si ty instituce vydržoval ke své potřebě a užitku. Bohužel mnohdy systém selhává, stává se sebenosný, stará se sám o sebe a přisvojuje si věci, které mu nenáleží, to znamená práva občanů ze vším všudy. Selhává ve svém servisu, a to já můžu potvrdit, protože já se zabývám trestně právní věci s přáteli, kteří jsme spolu založili spolek Šalamón, spolek na podporu nezávislé justice, a na základě i toho jsem se rozhodl, že budu kandidovat do Senátu, neboť mám letité zkušenosti z oblasti trestně právní, špatného výkonu orgánů činných v trestním řízení a kriminalizace řady našich spoluobčanů, kterým se snažíme pomáhat, a někdy čas od času se nám podaří, že i pan prezident se ustane a těm lidem dá milost. Zároveň, protože jsem v podstatě skromný člověk
a naučil jsem se skromně žít, tak část svých příjmů senátorských, pokud si občané jaksi budou myslet, že bych byl užitečným v Senátu, bych dával na činnost spolku Šalamoun, to závazně, protože spolek Šalamoun je trvale finančně podfinancován, tedy de facto spíš než finančně podfinancován, a je pomalu zázrak, že tolik let svou činnost se svými blízkými spolupracovníky vůbec jsme schopni vykonávat. Jsem přesvědčen o tom, že kdybychom měli peníze jako jiné instituce, takže bychom byli daleko výkonnější a ty instituce by třeba mohly potom být zrušeny. Neslibovávám lidem velmi často něco, protože opravdu věřím tomu, že sliby jsou chyby. Spíš člověk má konat a pak ty druzí mají vidět. Takže odmítám cokoliv slibovat. Věci se můžou dát jinak a pak člověk nemá přeceňovat své síly. Mohu jenom znova říct si to, co jsem říkal už mockrát, že budu dělat to, co jsem dělal doposud. A jedinou věc vím o sobě velmi dobře, že jsem vytrvalý. Že i když člověk je unavený, i když na něj padne chandra, tak vždycky zase přijde něco, co je kladné, jako třeba i obyčejný svět slunce. A člověk se zvedne, nabitý a jde do toho znova. Pokud jsem vás oslovil, pokud jste uvěřili tomu, co říkám, pokud si myslíte, že budu užitečný jako senátor naší zemi a vám, dejte mi svůj hlas. Budu ho potřebovat. Děkuji.